Není dětí. Dobře, tak já to řídím manželovi. No, já bych šla pracovat, já ráda pracuju. Práce mě nevadí. Tam my jsme vždycky nejde nějaké, našeho dvora jsme vždycky nějaké. Svíčkovou umím vařit, tak to by možná bych zvládla. Jo, do školy mi jedete, ale oni doma pracují, oni mají nádobí, že jo? Brečte, máte velké dělá. Pracujete doma, vidíte, že pomáhá. Takže děkujeme. Je to na vás, že?